Jak nás ten člověk táhá? Jak to? Já hraju první hru, vole, po týdnu. No dobrý, ale... No ale zbytek, ty nevíte, nebe. Ale... Tady máš. Já to My se nechci. taky Ne, musím nějakou dobrou hru. Jak zahodil Tugan, rozběhnul se pro... Pane tě střelím. No to je hrozně zajímavý, že každý pčíká jinak, to je jako fakt divný. No, já třeba příchám úplně, Máš vole, jak terorismus. foťátko třeba. Kámo, můj táta vždycky si píše, kam chuť, vole, ničit věci kolem sebe, protože mě vždycky tak nasere, Ty vole. pičo! To je vždycky tak hlasitý, odmítám to Je to zapojovat. dlouhé. Teďko nehrajem. Tak jo. Nehrou, dokud to máš nedá ace. No, tak v případě vypínám komp rovnou dneska večer. Hej Petře, to Odinstaluji jsme ubral CS. prostě Děláš si 50. ze mě prdel. Kámo, já jsem Jsme prostě ubral 50. Já jsem udělal Přesvědčí tohle a trefil jsem tě do To hlavy. nevím. Jo, já jsem ho nějak nemohl trefit. A to nechci, vole. Jen to Bčko, vole. Tak mě aspoň pohřbí někde na kopci. Můžu tě nachčít na mrtvolu, jestli chceš. No, aby taky tam nevím, vyrost. jak v té hře uděláš, vole. Já bych mu tu hlavu dal, Petře. Ty vole, díky. Not allowing Imperial scums to kill my boys like that. Oh no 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 shit! I can't fuck. Už půjde stát. Pušou mid? Prej ne, Úplný hovno, akorát mi to sere. Tomáši. Ten kurák. A na co se nemám ptát? Jako jak to šlo dneska? Ne, to ne, vole. Co? Tomáši. Na co se nemám ptát teda jako? Prosím. Na nic právě. Co? Si pro ně. Jsem se trefil přímo mezi ně. Prokopat. Prokopat. Dej kunda, on mě prostě vyžral. Je. Hej, viděl jsi, jak jsi Jsem pro poslal. ně šel, Petře? Jo. Máš to Co? si pro ně. Jsem se trefil přímo mezi ně. Prokopat. Prokopat. Dej kunda, on mě prostě vyžral. Je. Hej, viděl jsi, jak jsi Jsem pro poslal. ně šel, Petře? Jo. Máš to Stane se. Asi jako posel. ty vole. Ars. Je. No, Jsou tam dva, Je. Ty ten double svým jako... To je tvůj round. Je. Jsi byl Ne. že ano. Nechtějte, abych to zopakoval. Co mám dělat? To bylo vyřešeno, nemusím dělat nic. Prostě jsem umřel. Za sloupem. Je, Tak ale, je, tak. je. To jebe. No, dobrý. Sice Ta mu poslední asi mu rána. ulízal ty záda. Jak ho to trefil? Ale jako good. Hezky, hezky. Well done, well done. No,